get some tequila. Takže pase mě já vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám opět Laru. Nevím, jak jste zareagovali, protože já to točím hned potom, protože mě to hrozně baví a chci to hrozně hrát, hlavně když mám teď už ten svůj look. A máme za úkol ulovit nějaký ty zvířátka, aby jsme se mohli najíst. Takhle. Tak. Jdeš dolů. Tady v této, ve všech oblastích jsou kešky, různý předměty, který pak můžeme prozkoumávat a ona k tomu něco řekne. A já to tady budu prohledávat, ale budu to vždycky stříhat, abych vás nezdržovala. Tak, koukneme se, kde je srnka, tamhle je srnka. Pojď sem. Ne, vedle, já jsem krypil. A je to. Tak, teď chudinku musíme pobrat. Tak. Zase, kdo nemá rád zvířata, porcování a tak dále, tak na to nekoukejte teďkon. Užil to, toto je život, ale já bych to taky nedokázala, ale nějak mi nevadí se na to koukat ve hře, ale v realitě by mi to asi vadilo. Buď na ní něžná. Prosím. Tak jo. Takže my se uvidíme v táboře, já to tady stopnu a zatím si... Ok, takže to je to, co nás učil, vlastně ona teď slyší. Já vám to střihnu do tábora a já si to tady prozkoumám, pozabijím nějaký další zvířata. Aby jsme měli na další dovednostní bod a aby jsme měli jídlo. Tak. A takže se uvidíme v táboře, takže zatím. No to by mě taky zajímalo. Jsou na opuštěném ostrově a někdo sem dává kešky, ty vole. Maybe even American GIs. Damn fools! They have no idea what's happening here. It is the Oni who stalk us. The restless, evil spirits. They live in the old places of this island. We are trespassers here. And they are watching us. Waiting. All these wrecks, the ruins, this entire island is a graveyard. It's only a matter of time. The Oni will come for us. Tak, a takhle jsou schovaný různě takovýhle zápisy od postav, co tady byly. Jsou to vlastně takový mimo příběhy. Já se je snažím hledat, ale prostě se mi to jednoduše nedaří. A když něco uvidím, tak proč ne? Klidně to seberu, abyste se mohli kouknout. Ale já nemám moc času na natáčení potom, že já to točím takhle ráno, než přijde moje sestra. A takhle se zaobírám tím, že já tady vlastně jako chodím a střídám, že jo, ty zvířata a tak dále. A to jo, co k tomu dá říct, no. Jo, tady ty bendy potom budeme moc rozbít, ale teďko nemůžeme. Tak, vezmu si šípy. A vlastně, když tyhle ty hře neprohledáváte a nezabijíte zvířata a tak dále, tak nemáte ty zkušenostní body, který se dost hodějí. Takže já budu prohledávat tak napůl, tady máme ještě srnku. Ne, stůj. Ty svíňo. Tak, takže vezmeme poslední srnku. Králíci se tady chytají dost blbě, jenom pro informaci. Tak, střelíme takhle srnku.
Šup. Takže se uvidíme v tom táboře, to je tak vše nějak. Tak, takže jsme zpět v táboře. Tak. A přesně tak, to jsou ty dovednosti, které dostáváme za ty, když projdeme nějakou oblast, nebo zabijeme ty zvířata, nebo prohledáváme věci a tak dále, tak za to dostáváme vlastně nějaký zkušenostní body v dobrodružství. A za to si pak můžeme koupit tady takovýhle body. Je tady i nalovec, to je potom, to se potom, já to kupuju až potom, když mám zbraně. Protože jinak je to nějak tak, jako jo, dobře, tady, no, tady jsou třeba větší munice, to zatím nepotřebujeme. Díky soustředěnému mysli můžeš déle zaměřovat při střelbě z luku. To potom budu chtít, ale teď ne. Teď vám tady dám dobrý tip, že v další oblasti, u dalšího tábora, je, kam se teď myslím, že dostaneme snad, doufám, tak tam je hodně beden. S kterým, který budeme otevírat, takže potom budeme mít z toho víc součástek, aby jsme se na to mohli, aby jsme si na zbraně mohli vylepšovat. Takže je dobrý tip si koupit ze začátku tady tenhle ten bod. Pokročilé získávání součástek, při prohledávání beden a schránek můžeš najít součástky navíc. Což se nám hodí teďkon. Takže přesně z těchto těch beden. Takže to se naučíme. Je to jenom takový tip, já to tak dělám, protože pak máte o něco víc těch součástek a tak dále. Potom mrtvol zvířat najdeš víc součástek. To je, tady to je o součástkách. Získy více materiálu z ohledání mrtvých zvířat. Vůbec, jasně. Dokonalý pozorovací smysl. No to je, tady to je zatím nejlepší, pak bych si koupila tady možná tohle. Tam ono se to potom otevírá. Jo, sbírání šípů. Jo, to je taky potom dobrý. Když nemáte potom náboje. Teď samozřejmě ze začátku jich je tady hrozně moc těch nábojů. Tady je potom to, to vylepšování zatím. Potichu. Someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Tak, tady vím taky další tip, že když se sednete znova, tak Lara se začne zapisovat svoje zápisky. Takže jestli to chcete poslouchat, tak mi taky napište, jestli to tam chcete, každopádně teď vám to tady nechám. If I don't get off this island, maybe someone will eventually find this. Tak, to vše. Tak, má jich 10. A takhle, když si znova sednete, není to vždycky, je to v určitých místech a možná, když něco objevíte, nejsem si jistá, jak to přesně funguje. Ale tady vím, že to tak je. To je hrozně divná hudba, tady to. První podivná věc, že dveře jsou otevřený. Tak, vezmeme si tady pochodeň. Pojď, Laro. Šup. A bum. Jo, tady to nechápu, silný, jak tam prostě popisují i ty zvuky, třeba kapání vody, jak to bylo na startu a tak dále. Tak je to takový hrozně divný. Tak, tady vidíte zase ty zkušenosti, že se tam načetli, že jsme šli něco prozkoumat. Teda, tady jsme museli, ale takhle je to za každý vlastně, když něco takhle uděláme. Šup, pusť se. Je. Yeah. Co to je za značky? Tintong, pomagá.
Tohle už jsme se jednou viděli, snad dokonce, myslím. To čudné. Chudá Klara, nechtěla bych být jí furt se takhle potápět. Tak opatrně, opatrně. Ta hudba je divná. No, to by mě taky zajímalo. Jsi blázen, blázen. Tak, jsme nahoře. To je největší jelná věc, co si kdy udělala. Tak, tady to zapálíme. Šup. Je, pozor. Tak, tady máme první věc. Tady si můžete číst, co to vlastně jako znamená, nebo co to má být. Tak, a najdi tajné informace, to není problém. Myslím. Už. Pardon za Facebook. Vznešeného původu. Já odpovím, jo. Radši. Tak, jsem tu. Tak jo. Je hrozně divná maska. No. Jako já toho moc nemám a nějak tak jsem se nechtěla zdržovat, takže... Jo, teď jsou ty krabice. A pak jsou ještě jedny. No, no. Šup, vem. Hanem, hanem, šup. Tak. Špičák. To je taky moje oblíbená výbava. Tady to nebudeme možná s tím ani zkoušet, nebo jo. Prostě to vyzkoušíme. Tak, prostě to funguje tak, že budeme otevírat takhle dveře. Tak, teď ještě jednou, Laro, protože víš, že to funguje. Zase Facebook. Já si to vypnu, jo. Tak, teď už přísám, že naposled. Tak, zase vlezeme do vodičky, hezky, protože Lara se ráda koupe. Chudá, jak byla promrzlá, fuj, zase to samotá. Tak, kudy teď? Teď jsou všude ty znaky. Ty ani nevím, co znamenají. Tak, šup, a jdem, lezeme. Lezu, lezu, lezu. Tak. A vylezmysl. Podržený šif, vlezíš pochodem. To uhlas, tak. To je sám, ale... ne, že by tě ta hlava ani ten luk prozradili, ne, ne, kámo. Matthias. A teacher by trade. Not really cut out for island life, I'm afraid. Sweetie, you look exhausted. Sit down. Yeah. Sam here was just telling me about the sun. Right, Himiko. Can you tell me more? I'm intrigued. Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan. She loves telling this story. Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful. Legend says she had shamanistic powers. And this is where she loses me. Well, there's always some truth to myths. She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond. But what happened to you? Sam? Matthias? Sam! Sam!
To je situace, ve které byste se ocitnout nechtěli. No, ani z jedný vlastně, co se stalo na tom ostrově. Aj. Sam zmizela s tím divným týpkem. A tady je někde vlk. No tak. Jak nás bejt, jo? OK, budeme kamarádi. Co ty na to, já mám ráda vlky. Budeme kamoši? No tak ne. Tak asi ne, prej. Asi prej nebudeme kámoši. Nevadí. To nevadí, kámo. Ale netahy se sem kamarády, prosím. Ty kráso. Jau, ty vole, mít takhle zaraženou nohu v pasti. A ještě po tobě jít vlci, no tak to nevím. Ne, oce dvě. Ne! 110 zkušeností, super. Tyjo. Jako kdyby jí takhle srazila ta past nohu, tak věřte mi, že se už nezvedne. Že už... Protože by jí tak přirázelo nohu úplně, že... chudák. Ale... A my jsou úplně v pohodě, víš co, nech to, chill. Takhle ona by se nepostavila úplně normálně, fakt ne. Omdlela, fůzovka. Proč zhruba tenhle idiot? It's been a while. It's all coming back to me. Get to Rob. We'll find Sam and this Matthias guy. Lara je docela v pohodě. No, tak možná teď, ale tak jako. No, tak nevím, jestli by ti stačilo pár minut, aby si normálně chodila jako. Ještě to byla železná, že jo, ty úplně. Mně se na tomhle typku prostě něco nezdá. On je divnej celý úplně. Nezapíšeš si zápisek? Ne. Takže nevím, prostě já už si to nepamatuju, ale myslím, že on možná něco má s lobem, nebo si to pletu s nějakou postavou, nebo nevím. Ale tady to je hrozný idiot, nemám ráda. Potom, co teďkom bude následovat, co udělá, tak bych ho asi pleskla hned za to, jako. Tohle ještě nemůžeme, na to budeme potřebovat lepší, vylepšený ten. Ale to ještě nemáme. Tady dole se vracíme, to nic. Šup. Možná uhas. Tak. Tak. No, mě taky ne, Laro. Mě taky ne. Za co? To je prostě, já nevím. No a tady je přesně ta část, kde jsou hodně krabice. Tady z těchto těch. A teď za to budeme dostávat méně součástek, než bychom dostávali... Víc součástek, než bychom dostávali... Ne, vlky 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 ne. Počkat! Já jsem takový kus skripla. Ne. To nebylo v plánu. Ach jo. Blbý vlci. Mě dostává, jak Lara úplně skáče, úplně uí! Co se vůbec si vlci neblíže, nic mu nelíbí. Šípy by se hodily asi, že jo? Už máme plný. Tak. Tady možná ty vlci nejsou. Tak, tady se kouknem. Tak, tady máme další tohleto.
Já tohleto už znám, to já jsem si četla, takže si to stopněte, kdo si to chce přečíst a budeme pokračovat dále. Takže takhle. Koukneme se. Šup, hele, tady je krabice zrovna dole, skoč dolů. Hop. Tak. Šup. Sbírej součástky v základních tamhle si vylepšuj zbraně, no já vím. Já vím. Já to asi zase střihnu, než se stane něco zajímavého, protože já tady budu sbírat ty krabice, protože se to bude fakt hodně hodit, protože aby ty zbraně byly lepší, což je asi logický a tak dále. Za chvilku budeme mít zkušenostní bod, což je dobře. Uhýbání, ne, už jsou tady zase, tak to ani nebudu stříhat. Tak pojď ty svině. Kde je ten druhej? Ne, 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 doufám, že jsem neudělala zase stejnou chybu. Ne. Ty kráso. Pojď sem. Já jsem tak levá. Tak levá. Tak levá. Pojď sem. Šup. A je to. Tak, tak levá jsem. Je to idiot, nech bejt. Nic tu není, Laro, pojď nahoru. Jasně. Tak ty jsi dobrý, Ichtyl. Tak já to stříhnu. Tak, tady máte další. Lara doesn't know it, but I've been shooting footage of her too. I really want to make sure she gets the credit she deserves. And besides, she looks great on film. Filmař. Galeria kresba a kreseb otevřena. Zajímavý, takže jestli jsem to pochopila dobře, tak oni vlastně podle ní chtějí udělat film nebo něco takovýhleho podle Lary. Což je dost hnusný. Nevím, bez takového jako povolení, že jo, se chtěje člověk. Tak, tady máme další masku. Hrdské je prskou zvedá na hlavu. Byl v maskách, tak by hrvali pocity. Zajímavé. Já nevím, ty masky jsou prostě divný všechny a já nemám ráda masky a je to takový divný hrozně. Ach ne. Zdachni. Tak. Super, máme dovednostní bod. Fascinující, wow. Tak, koukneme se, jaký tady máme, co bychom si mohli koupit další. Takže zvířecí instinkty. Dokonalý prozorovací smysl ti dá umožnit spatřit obtížně viditelná zvířata a zdroje jídla. To nevím. Získejte více materiálů z mrtvých zvířat. Při pohledání mrtvých zvířat najdeš víc součástek schopný. Kouknu se ten lovec, co tady má. Soustředění mysli. To myslím, že nějak zvládám zatím. Nemám nějaký. Potřebuješ sbírání šimpů. Nepřátel, můžeš najít munice. By se jako hodilo teoreticky. Nepřátel. Šimpy. Asi si možná dám ty součásti z těch zvířat. A potom si tam dám ty šípy. No. Tak jo. Tak, že takhle. Zatím ještě nemůžeme vylepšovat. Takže jdeme k tomuhle Ichtýlkovi. Co on tady našel? Tak povídej. Remarkable. Yes, well, let's hope
we don't become murderers too. See if you can work the other one. The handle's missing. Together. Oh shit! It won't take the force. I'll have to find something sturdier to turn it with. Must be something around here we can use. Incredible. Bože, mě ten týpek strašně úplně nesympatický hrozně. Nevím, jestli se tady spawnuly další truhly. Můžeme se kouknout. Teoreticky. Ježíš, zase. Fuck you, man! Ty vole, debilní vlci, nech mě. Vám to prostě nestačí, ty vole, 6 vás už tady bylo asi. A vy pořád. Tak, pojď, a je to. Tak, a teď už ze zvířat dostávám i součástky, což je dobrý. Ty krása, tolik součástek úplně. Zvláštní, velmi zvláštní. Ty vole, ten si tam zkoumá dveře a já tady zdechávám. No to ne, ten je fakt divný ten týpek, se nemůžu pomoct. Co to je? Lovci duchů. Odměnu získáš za dokončení zkoušky. What the fuck? Já jsem tyhle ty toftomy viděla, proč jsem je neničila? To si děláš prdel. Ty krása, já jsem tady, to tady mi úplně znám, úplně jsem je viděla. A, no tak to ne, tak to mě mrzí, protože já tady tyto tam znám, nebo jakože viděla jsem je, několik už. A nebo si to pletu z minulý hry, ale jako nezničila jsem to. To si děláš, prdel. Fakt normálně. Tak tohle mě naštvalo. Tak. Tak se budeme si šípit takhle. A myslím, že už tady žádná bedna ani není. Takže se vrhneme tady ještě. Další! Hej, mě to tak strašně štve, oni tak strašně otravujou u ní. Ne! Já jsem levá, ne! Tak. Šup. Kde je ten vlk další, to seš ty? Jo. Já v takovýchto situacích nevím, co mám potom dělat a hrozně jsem nervózní a... 300 součástek, to je dobrý. Já když jsem to hrála se svý hry, kterou mám tam vedle, osobní řekněme, tak jsem neměla tolik, měla jsem asi jenom 230 a teď už mám 330, takže se to hodí kupovat ty zkušenostní body určitě. A žádný šípy to nejsou, jo, já zrovna, že nemám. Jo, jsou. Z začátku jsou šípy všude, ale potom už jako náboje a tak dále budou docela zácností. Takže je dobrý si to takhle, já to jasně já vím. Takže musím koupit tady za 50 tohle, dokončeno, tak. Vystužení, tak. Aspoň že tak, a ještě tam má být luk teďkon. A není tam luk. Z jakého důvodu? Najdi základní tábor. No, to je ono, tak. Tady, to je oblečení, ale já mám ráda také, tohle to je základní. Takže 200 pade, a nebo 200, takže co to dají? Rychlejší střelbu je na nic, nebo jakože potom se to hodí, ale větší zranění je lepší. Takže si necháme takhle tohle, šup. Já luk mám hrozně ráda, takže ho budu vylepšovat dost. Na to se připravte. Počkej, ještě týpku. Počkat. Teď už můžeme tady ty bedny otevírat. Bum. 65 součástek, to je dobrý. Jinak potom se dá cestovat, to je ještě zavřený, nebo to tady ještě není, ale potom se dá cestovat na těch táborech, na kterých jsme si sedli. Což se potom hodí, když chcete prozkoumávat na konci hry nebo tak něco. Ale to my asi nějak tak řešit nebudeme ani. Tak, otevřeme tu bránu. Šup.
Oh. Nezdá se mi tady ten týpek, je nějaký divný. Zapal. Tak, jdeme. Himika. To je ta právě, že ten duch, který, nebo jakože duch, prostě ta královna, co byla Himiko. A to oni právě jako studujou a snažili se to najít. Nebo snaží se to najít, tady ten se to snaží najít teď úplně taky, takže. No, to máme. No. Oh. To jsou, podle mě, oni mají něco v plánu ohledně Lary, že chtějí z toho natočit nějaký film, to myslím, že psali v těch zápiskách a tak dále. Ale nejsem si teď jistá, jestli mluvím pravdu, ale myslím si to. Budu potichu. Don't want any trouble. No. We'll come. No. But I insist that you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No. I'm handling this. No. No. Oh. No. Please. Get off. Oh. Just go along with them, Lara. What do they say? Jasně, ty jsi fakt úplný kripl. Dej mi pistoli, super. Já nikam nejdu. To je prostě ten moment, kdy ho nesnáším. Tam by se přesně hodilo, jak on jim tam řekl, že Lara má je poslouchat a jít s nimi, tak by se tam přesně hodila. You are an idiot. Ha, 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 ha. Are an idiot. You are an idiot. No nic, takže já si myslím, že takhle to stačí, tahle ta část. Nevím, jak to bylo dlouhý. Snad aspoň nějak další to bylo. Tak počkej, koukni se Lara do obrazovky. Šup. Neboj se, šup, no tak to je jedno. Každopádně já doufám, že se vám tady ten díl líbil a třeba u dalšího videa, když to budete chtít, to pokračování. A já se tady s vámi rozloučím a zatím čus.